Takže teď by nás čekala problematika takzvané agregátní poptávky. V podstatě nejdřív se teda musíme zabývat tím, co to vůbec agregátní poptávka je. Takže tady máme tady nějakou definici. Agregátní poptávka se v podstatě také značí AD, ano? Takže co je teda agregátní poptávka? AD, tedy ta agregátní poptávka, vyjadřuje různá množství statků a služeb, které souhrnně označujeme jako takzvaný reálný produkt, která chtějí spotřebitelé, firmy, vláda a zahraniční subjekty koupit při různých cenových hladinách. Co v podstatě pro nás bude hlavně důležitý? Pro nás je vlastně důležitý, kdo tu poptávku vůbec tvoří. To tady z té definice vlastně vyčteme, že jo? Takže spotřebitelé, firmy, vláda a ten čtvrtý subjekt, to jsou zahraniční subjekty. Ano? Tak. Tyhle ty čtyři subjekty nás v podstatě teď budou zajímat. Vy nás si teď říkáte, proč je tam červeně ten reálný produkt a cenová hladina. Ono je to nám v podstatě jakoby z toho důvodu, že to bude potom nanášet na osy, až to budeme graficky znázorňovat. To znamená, na jedné ose bude reálný produkt, na druhé ose cenová hladina. Ale to uvidíme, až k tomu dojdeme a budeme to graficky znázorňovat. Pojďme tedy nejdřív rozebrat, co teda ta agregátní poptávka jakoby víc je. Sice definice hezká, ale moc nám toho jakoby neřekla, že jo. Takže pojďme na to. Takže pamatujme, že tu agregátní poptávku tvoří ty čtyři subjekty. Spotřebitelé, firmy, vláda a zahraniční subjekty. Tak. Tak, jaká je podstata té agregátní poptávky? Takže my jsme si vlastně říkali, že tam máme ty čtyři subjekty. První vlastně byli spotřebitelé. Tohle to je náš spotřebitel. Spotřebitel pochopitelně něco poptává. Co to poptává? No, spotřebitel třeba jídlo. Jo? Protože přijde do obchodu a chce jídlo, takže ho poptává. Proč to jídlo poptává? No, aby ho spotřeboval. To znamená, všechno, co ten spotřebitel poptává, to se označuje jako spotřeba. A značí se to velké C. Patří teda ta spotřeba do agregátní poptávky? No jistě, když chci něco spotřebovat, tak to poptávám, musím si to koupit. Jo? Takže Cčko vlastně do agregátní poptávky patří. Potom jsme tam měli co? Jaký subjekt? Potom jsme tam měli ty firmy. Tady máme firmu. Co firmy poptávají? Taky něco. Ano, protože firma v podstatě může poptávat například stroj. Že jo, jsem firma, potřebuji prostě vyrábět víc výrobků a tak se rozhodnu, že si koupím nový stroj. Takže ten stroj chci, takže ho poptávám. Ano, a když v podstatě ta firma poptává například ty stroje, tak to se označuje jak? Tomu říkáme takzvané investice a značí se to I. Ano, I. Tak. A zase investice. Patří tedy do agregátní poptávky? No ano, protože ty firmy ty stroje poptávají, chtějí je. Jo? Takže to tam patří. Potom třetí subjekt byl kdo? To byla nějaká ta vláda, že jo? Co vláda? Co poptává vláda? Vláda v podstatě může například poptávat počítače. Proč? Protože vláda si v podstatě může říct, tak vylepšíme naše školství, koupíme prostě do škol počítače. No a vláda to vlastně dělá tak, že tedy najde nějakou tu firmu, jo, která prostě v té ekonomice vyrábí počítače a řekne jí, hele, já chci 100 počítačů. Ta firma je vyrobí a to znamená a dá je té vládě. Takže ta vláda jakoby ty počítače poptává. Jo? A ta vláda za ně pochopitelně ty počítače něco platí. A to, co za ně platí, tak tomu se říká takzvané vládní výdaje na nákup statků a služeb. A označuje se to velké G. Ano. A to Gčko tady pochopitelně zase patří do té poptávky, do té agregátní poptávky AD, protože ta vláda tedy poptává ty počítače. Jo? Tak, no a v čem je jakoby podstata? Všimněte si, že tadyhle to vlastně jakoby bereme, že to je něco, respektive ta spotřeba, investice a ty vládní výdaje na nákup statku a služeb, že je to v podstatě něco, co bylo jakoby vyrobeno na území České republiky. Jo? Spotřebitel chtěl jídlo, tak to jídlo bylo vyrobeno na území České republiky. Jo? Tak ho poptával. Investice, firma chce stroj. To znamená, že vlastně ta firma
jakoby chce zase stroj, který byl vyroben na území České republiky. Vládní výdaj na nákup statku a služeb, vláda chce počítače, budeme brát, že byly vyrobeny na území České republiky. Proč si to říkáme? Protože pak tam máme ten čtvrtý subjekt, což jsou ty zahraniční subjekty. Tak, ale u zahraničí je to právě trošku složitější. Proč? Jo, tady máme Českou republiku a tady Německo. O co v podstatě jde? Tady v České republice se něco vyrobí. Když se to chce prodat v zahraničí, tak se to vlastně vyrobí tady v České republice a doveze se to sem. Jo? To znamená, vyrobí se to v České republice, ale prodá se to jinde. To, že se to prodá jinde, nevadí. Hlavní je, že se to vyrobilo tady, ne? Jo? A tomu, když se vlastně tady něco vyrobí a doveze se to do Německa, tak tomu se říká takzvaný export. A patří ten export do té agregátní poptávky? No ano, protože vlastně jsme si říkali, že agregátní poptávka je i to, co ty zahraniční subjekty, to znamená ty Němci, poptávají. A oni poptávají prostě nějaké ty výrobky, které se tady vyrobily. Jo? Tady se vyrobily a dovezli se jim tam. Jo? Takže i to se vlastně ten export počítá do agregátní poptávky. Ale je tam ještě určitý problém. Problém je v tom, že i Němci něco vyrábějí a pak to dováží k nám a tady to prodávají. Jo? Tomu se říká takzvaný import. Ano, import do České republiky, že to vlastně vyrobí oni a dodají to sem do České republiky. Jenže to my tam jakoby započítaný nechceme mít. Jo? To my tam nechceme, protože to si vyrobili oni tady. Jo? My tam chceme jenom ty věci, co vlastně jakoby byly vlastně vyrobeny tady. To znamená, ty importované věci musíme z toho vyndat. Jo? A jak to uděláme? Protože právě ten import odečteme, to znamená od exportu odečteme import. Jo, můžeme ho označit M, nebo někdy se to označí IM jako import, jo, to už je jedno. No a takže jde v podstatě o to, že export bylo, že se to vyváželo z České republiky do Německa a to tam chceme do té agregátní poptávky započítat. Jo, protože to poptávají tady ty subjekty a vyrobilo se to tady. To je export. Import je vlastně opačný, to znamená Němci to vyrobějí, dovezou nám to sem, no a to my tam nechceme mít, jo, protože to se nevyrobilo tady, to se vyrobilo tady. Jo, tak ten import, to, co Němci dovezli k nám, to prostě odečteme, jo, aby jsme to z toho vyndali. No a tenhle ten, jakoby, vzorec export minus import, tomu se říká takzvaný čistý export. Ano, a značí se to NX. Ano, čistý export je export minus import, jo. Tak. Takže o co v podstatě celkově tedy jde, že v podstatě jak dostaneme tu agregátní poptávku? No, že sečteme C plus I plus G plus NX, ano? Takže agregátní poptávka je C plus I plus G plus NX, ano? Spotřeba plus investice plus vládní výdaj na nákup statku a služeb plus čistý export. A nezapomenout, že čistý export se vypočítá jako export minus import. Jo? Tak, to bychom v podstatě měli. Říkali jsme si teda, že tohle všechno, tyhle ty čtyři veličiny, že tady patří do agregátní poptávky a snad jsme si to tady nějakým způsobem zdůvodnili. Otázkou je, jak se to znázorní graficky. Tak se na to podíváme. No? Ale pořád mějte na paměti, že ta agregátní poptávka se skládá z toho C, I, G a NX, jo? Takže AD graficky. Tak, teď je otázka, co teda bude na těch osách. To jsme si říkali, že jsme jakoby měli vlastně v té definici, ne? Na téhle ose budeme nanášet ten reálný produkt. Označíme ho Y. Ano, Y, reálný produkt, jo? Tady bude nanášet cenovou hladinu, která se značí P. Tak, takže reálný produkt, jo, nezapomenout na to, že je to reálný produkt, ne nominální, jo? Rozdíl mezi reálným a nominálním produktem jsme si vysvětlovali, když jsme brali HDP, jo? Takže reálný produkt a cenová hladina. No a AD vypadá takhle. To je k
křivka agregátní poptávky je klesající. No a my jsme si říkali v podstatě v té definici, že agregátní poptávka je vlastně to množství statků a služeb, respektive toho reálného produktu, která chtějí ty čtyři subjekty, to znamená ty spotřebitelé, firmy, vláda a zahraniční subjekty při určité cenové hladině koupit. Jo? To znamená, zvolím nějakou cenovou hladinu, například P1, a podívám se, kolik jsou ty zahraniční subjekty, jo, vláda, firmy a spotřebitelé, kolik jsou ochotni při této cenové hladině koupit. No a při této cenové hladině jsou ochotni koupit produkt ve velikosti, respektive reálný produkt ve velikosti Y1. Jo? Nesmíme ale zapomenout na to, že ten produkt, to Y1, z čeho se teda skládá? Ten produkt, jak jsme říkali, skládá se z těch čtyřech věcí. Jo, to, co poptávají ty domácnosti, respektive spotřebitelé, takže to je ta spotřeba, C, třeba to jídlo, potom to, co poptávají firmy, to znamená třeba ty stroje, to jsme označili jako investice, potom to, co poptává vláda, to byly třeba ty počítače a další věci, to jsme označili jako vládní výdaj na nákup statku a služeb, takzvané G. No a potom ještě to, co poptávají ty zahraniční subjekty, jo, to, co my z České republiky dovezeme do toho Německa například, to znamená ten export, ale ještě z toho musíme odečíst vlastně to, co Němci dovezou k nám, to znamená import. Jo, a říkali jsme si, export minus import je čistý export a značí se NX. Jo, to znamená, je důležité myslet na to, že tenhle ten produkt se prostě skládá tady z těch veličin. Jo? To znamená, že tady vlastně může napsat, že tenhle ten produkt se vlastně skládá tedy C plus I plus G plus NX. Jo? Tenhle ten produkt. Tak. Potom my v podstatě tady máme nanesenou cenovou hladinu. Jo? Cenová hladina v podstatě znamená, že pochopitelně, když se něco kupuje, C-čko, jídlo, stroje, počítače, a něco, co prostě kupují třeba od nás ty Němci a podobně, jo, tak to pochopitelně nedávám zadarmo. Něco to stojí. A to kolik to jakoby stojí všechno, jo, když tu cenu chci u tohohle toho všeho vyjádřit jedním číslem, tak to je právě ta cenová hladina P. Jo? My se tou cenovou hladinou pak ještě budeme zabývat v problematice inflace. Jo? Tady prostě máme cenovou hladinu. Tak, no a pochopitelně, když se jakoby ta cenová hladina změní, tak se změní ten produkt, jo? Tak, teď by ale mohla nastat právě otázka, proč je vlastně AD klesající? Proč vypadá takhle? Proč třeba není rostoucí? Jo? A to my si teď musíme zdůvodnit. Pochopitelně, když se na to jakoby podíváte, tak takový to jednoduchý zdůvodnění byste si mohli říct, no prostě, když lidi nakupujou, jo, lidi, zahraniční subjekty, vláda, firmy, nakupujou všechny tyhle ty věci, no tak když budou levnější, tak toho logicky budou kupovat víc, ne? Takže když se cena sníží, tak toho budou kupovat víc, větší produkt, ne? To dává smysl. A naopak, když se cena zvýší, nebo ta cenová hladina, tak všechno bude dražší, tak toho ty lidi, jo, všechny ty čtyři subjekty, budou nakupovat míň, jo? Jenže problém je, že tohle by nám u zkoušky nemuselo stačit. Jo? Takže se podíváme na to, jaké jsou takové ty tři základní důvody, proč je tedy AD klesající. Jo? Takže jdeme na to. Takže proč je AD klesající? První v podstatě z těch tří základních efektů, které si budeme říkat, je takzvaný efekt úrokové míry. Ano, efekt úrokové míry. K tomu, abychom si vlastně tohleto vysvětlili, tak budeme potřebovat dva grafy. První, to bude ten s tou agregátní poptávkou. Jo, to znamená zase tady na té ose reální produkt Y, tady cenová hladina P. Jo, tady když tak ještě jenom takové malé upozornění, když tohle studenti často kreslí třeba u státnic,
tak oni často mají tendenci říkat, že tadyhle je cena. Jo? Tadle to ale se nazývá cenová hladina, to znamená, že to jakoby, dalo by se říct, všechny ceny to veme a nějakým způsobem s tou udělají jakoby jedno číslo. Jo? Oni některý vyučující jsou na to alergický, jo? Tak bacha na to. Jo? Říkat, tadyhle je cenová hladina, jo? Neříkat radši cena. Jo? Tak, tady teda nakreslíme tu agregátní poptávku. Tak, AD. Zvolíme tam nějakou výchozí úroveň. Jo, to má nějaký P a tomu bude odpovídat nějaké Y. Ano, takže máme P1 a tomu odpovídá nějaké Y1. A jak jsme říkali, to Y se skládá C plus I plus G plus NX. Jo? Tak. Tady ale budeme potřebovat ještě druhý graf a ten bude zobrazovat trh peněz. Takže tady budeme nanášet M, to znamená množství peněz v té ekonomice, M jako money, jo, peníze. Takže M a tady bude úroková míra I. Jo, je jasný, že to asi něco s tou úrokovou mírou bude mít společného, že jo, když se to jmenuje efekt úrokové míry. Jak v podstatě vypadá trh peněz graficky? My jsme si ho rozebírali, tak jsme si v podstatě říkali, že je tam nějaká nabídka a poptávka po penězích. Nabídka vypadá takhle, můžeme ji označit MS jako nabídka peněz a poptávka po penězích vypadá takhle, to je MD, no, poptávka po penězích. Tím jsme se zabývali už když jsme si rozebírali trh peněz. Tady vznikne nějaká rovnováha, kde se nabídka peněz protne s poptávkou po penězích a tomu odpovídá nějaká úroková míra I1. Tak, to je náš základ tohleto, jo? Takže trh peněz, agregátní poptávka. Tak, no a teď budeme předpokládat, že tady klesne cenová hladina. To znamená, cenová hladina klesne z P1 na P2. Ano, pokles P. Z P1 na P2. Teď je jasné, že teda tenhle ten graf nám říká, že produkt se zvýší. Ale my musíme jakoby zdůvodnit, proč se zvýší. A to právě nám říká ten efekt úrokové míry. Takže, když se sníží cenová hladina, co se stane? Tak se vlastně stane to, že tahle ta poptávka po penězích se posune takhle dolů. To znamená z MD1 na MD2. A vytvoří se tady nějaká nová rovnováha. A té nové rovnováze odpovídá úroková míra I2. Tak, teď se nám možná říkáte, no dobře, když klesne cenová hladina, proč se mi ta poptávka takhle sníží? No je to v podstatě z toho důvodu, že jak už jsme si u toho trhu peněz říkali, tak poptávka po penězích je v podstatě to, co chci mít tadyhle v té peněžence. Jo, to je prostě poptávka o penězích. To, kolik chci v peněžence, ve svý peněžence mít peněz. Teď si představte, že prostě chci si koupit tamhle to triko. Nějaký triko. To stojí stovku. Kolik teda musím mít ta peněžence peněz, abych si to triko mohl koupit? No, když stojí stovku, tak tam potřebuji mít 100 korun, ne? Jo, a to triko právě, když stojí stovku, tak to bude tato P1. Jo, a potřebuju mít tady v peněžence stovku, to znamená, tahle poptávka představuje tu stovku. Jo, tohle je ta černá. Teď ale to triko se nebo cena toho trika se snížila. Tomá já tam přijdu a už vidím, a hele, to triko nestojí stovku, ale jenom 50 korun, protože cena šla dolů. Jo, to znamená, kolik teď musím držet peněžence, abych si to triko mohl koupit? No už jenom 50 korun, to znamená míň. Jo, a to je právě, těch 50 korun zobrazuje tohleto, to MD2. Jo, takže už nepotřebuju stovku, ale stačí mi 50 korun, protože triko je teď levnější, klesla cenová hladina. Jo? Takže to je vysvětlení toho, proč vlastně kleslo to MD, jo? Tak, a teď jsme si říkali, že tady se vytvoří nová rovnováha a tomu odpovídá nová úroková míra I2. Všimněte si, úroková míra tedy klesla, ano? Tak, a teď je právě otázka, ta úroková míra, když poklesne, tak ona to jakoby něco způsobí. Na co má ta úroková míra vliv? No hlavně na investice. A když klesne úroková míra, tak investice vzrostou.
Proč investice vzrostou? No protože teď banky dávají peníze, respektive úvěry za nižší úrokovou míru, jo? Protože klesla. To znamená, já když jsem přišel do banky a řekl jsem jim, hele, půjčte mi, jo, mě, firmě, protože ta firma dělá investice, jsem přišel do banky a říkám, hele, půjčte mi stovku, já si chci koupit stroj, chci udělat investici. A oni řekli, úroková míra je 10%, to byla tohleta, ta původní. A já řeknu, 10%? To je moc, protože to znamená, že já bych vám v budoucnosti, že jo, té bance musel stovku vrátit. Když si stovku půjčím, tak stovku jim vrátím, plus ještě 10% navíc, jo. Jo, to znamená ještě 10 korun. Jo, já řeknu, ne, to je moc, jo. No a pak tam přijdu znova a říkám jim, půjčte mi 100 korun. Jo, a oni řeknou, úroková míra už je jenom 5%. A já řeknu, to v podstatě znamená, že když si tu stovku od vás půjčím, tak vám v budoucnu tu stovku vrátím, plus ještě 5%. A řeknu, jo, tak to už by šlo. To znamená, že si teda půjčím tu stovku a koupím ten stroj. Jinak řečeno, udělal jsem tu investici. Takže investice skutečně rostou, když klesá úroková míra, no, tak investice rostou, kde firmy si půjčují víc peněz, protože ty úvěry jsou vlastně jakoby levnější. Jo? Tak. Ale to není jediný, taky ještě roste spotřeba. Proč roste spotřeba? To je to samé, akorát do té banky nebudou chodit jenom firmy, ale taky ty spotřebitelé. Jo, pokud já jsem spotřebitel, tak zase přijdu tam, řeknu, hele, půjčte mi stovku, já si chci něco koupit. Oni řeknou, dobře, a úroková míra je 10%. Tak já řeknu, ne, já to mám kašlu, to je moc vysoký. Pak tam přijdu znova, řeknu, hele, půjčte mi stovku. Oni řeknou, pardon, oni mi řeknou, úroková míra je teď 5%. Já řeknu, jo, tak to jde, tak si tu stovku koupím, nebo tu stovku si půjčím, půjdu do supermarketu a utratím to za jídlo. To znamená, a jídlo je spotřeba, takže roste i spotřeba. Jo? Protože zase ty peníze jsou levnější, ty úvěry jsou levnější. No jak jsme říkali, v tomhle produktu jsou zahrnutý C plus I plus G plus NX. No a teď Cčko a Ičko nám vzrostlo v té rovnici. No takže to znamená, že tedy ten produkt se musí zvýšit. Tak, jo, takže klesla cenová hladina, snížila se tím pádem poptávka, tím pádem se snížila úroková míra, to znamená, že banky půjčují ty peníze za vlastně nižší úrokovou míru, takže nižší úroková míra znamená, že ty peníze si budou půjčovat firmy i ty spotřebitelé a tím pádem se zvýší produkt. Jo, ještě jednou připomínám, ten produkt se skládá z C plus I plus G plus NX, to byla nějaká původní úroveň, teď nám to C vzrostlo, I nám taky vzrostlo, jak máme tady, takže ten produkt se zvýší na Y2. Jo? A tomuhle se říká takzvaný efekt úrokové míry, jo? Který tady vysvětlí, proč je vlastně AD klesající. Protože když klesne cenová hladina, tak to vyvolá tohle a produkt se zvýší. Jo? Takže AD skutečně musí být klesající. Jo? Tak, to byla první věc, to byl první efekt. Teď budeme mít druhý, jo? Což je takzvaný efekt bohatství. No, efekt bohatství. Tak, zase budeme potřebovat náš graf AD. Zase klasicky reálný produkt Y, cenová hladina P, a zase si tam nakreslíme tu AD. Tak. A opět si tam dáme nějakou výchozí P1 a Y1. Tak. Jo, zase to je nějaký náš výchozí stav. Tak. Teď ale co se stane? Řekněte, o co jde? Přijďte si takovou situaci. Jste v práci a vyděláváte 10 korun. Budeme předpokládat tu naší takzvanou rohlíkovou ekonomiku. Jo? Prostě ekonomiku, kde můžete kupovat jenom rohlíky a nic jiného tam není. Jo? No a když vám řeknu, vyděláváte v práci 10 korun, to je vaše takzvaná nominální mzda. Prostě vyděláváte 10 korun. Jo? To znamená ta nominální částka, těch 10 korun vám jakoby nic moc neřekne. Prostě vám jenom říká, že vyděláváte 10 korun, nic víc. Ale když vám řeknu, že v té ekonomice jeden rohlík stojí korunu, to je ta výchozí cenová hladina, jo? Stojí korunu. Tak,
Tak teď mi v podstatě už dokážete říct, kolik si za těch 10 korun můžete těch rohlíků koupit. No, když máte 10 korun a jeden stojí korunu, jo, tak si můžete koupit 10 rohlíků, ne? Jo, 10 rohlíků. A tomu zlomku, respektive tomuhle, jo, kde to je to samý, jo, 10 lomeno jednou je 10, tomuhle se říká takzvaná reálná mzda. Jo, to číslo, těch 10, je jenom nominální mzda. Jo, to znamená, že vy, když v podstatě dostanete v práci 10 korun, tak vám to jako nic neřekne. Protože vám to říká, že dostanete v práci 10 korun, ale už vám to neříká, kolik si za těch 10 korun můžete koupit těch statků. To vám říká až ta reálná mzda, to je celý ten zlomek. Jo? Obecně se to značí dvojité V, což je ta nominální mzda, lomeno P. Jo, a my tady máme tu P1, což je tohleto. Jo, takže 10 lomeno 1 a vlastně ta reálná mzda vám říká, že za těch 10 korun si můžete koupit 10 rohlíků. Jo? Protože reálná mzda se v podstatě vyjadřuje v množství těch statků. Jo? To je právě těch 10 rohlíků. Jo? Tak, no a teď v podstatě o co půjde? Teď půjde o to, že ten efekt bohatství předpokládá, že lidé chtějí reálně držet pořád stejně. A my jsme říkali, že reálná hodnota téhleté nominální částky těch 10 korun je 10 rohlíků, protože je rohlík ty korunu, jo? Tohle je nominální hodnota, respektive nominální mzda, ale celý ten zlomek je reálná mzda. Říká nám, že si může vykoupit 10 rohlíků. To znamená, že pokud lidi chtějí reálně držet pořád stejně, tak chtějí držet takové množství peněz, za které si mohou koupit přesně 10 rohlíků. Jo? To je pro nás důležité. Teď si představte, že klesne cenová hladina. To znamená z P1 na P2. Co se stane? Stane se to, že v práci pořád vyděláváte 10 korun. Ale v té naší rohlíkové ekonomice už ten rohlík nestojí korunu. Stojí třeba už jenom 50 halířů. Jo? To znamená žádná celá 5. Teď, kolik si můžete koupit rohlíku? Pořád vyděláváte 10 korun, ale rohlíku stojí jenom 50 halířů. To znamená, za 10 korun si vlastně můžu koupit 20 rohlíků, ne? Je to tak? Jenže my jsme si říkali, že lidi chtějí držet reálně pořád stejně. To znamená, oni chtějí prostě pořád mít u sebe takový množství peněz, aby měli na těle 10 rohlíků. To znamená, kolik tady potřebuju peněz u sebe držet, abych si mohl koupit 10 rohlíků. No, když jeden stojí 50 halířů, tak potřebuju na 10 rohlíků 5 korun, ne? Jo, 5 korun, když budu držet, budu mít 10 rohlíků, jo? Můžu si za ně koupit 10 rohlíků, jo? Protože rohlík stojí 50 halířů. OK. To znamená, 5 korun mi stačí u sebe držet, abych měl pořád reálně stejně. Ale já mám 10, to znamená těch 5 přebytečných korun. Já utratím, ty u sebe nechci, jo? To znamená, že já teď vemu těch 5 korun, těch přebytečných, který mi jakoby zbyly, půjdu do krámu a koupím třeba jídlo. A to mi zase začne zvyšovat spotřebu, to znamená zvyší se C. A to právě způsobí, že teda C k tomuto produktu, který se vlastně skládá C plus I plus G plus NX, tak mi začne růst C, no takže při klesající cenové hladině mi zase dojde k růstu produktu, protože mi roste C v tom produktu. Tak. A zase jsme si jakoby ukázali, že když klesne cenová hladina, tak produkt se zvýší. Ano, takže efekt bohatství nám tady říká, že když v práci berete 10 korun a cenová hladina toho jednoho rohlíku je koruna, tak si můžete koupit 10 rohlíků. A vy chcete držet reálně pořád stejně. To znamená, chcete mít u sebe pouze tolik peněz, abyste si mohli koupit těch 10 rohlíků. Jo? To prostě ten efekt bohatství předpokládá. Když se teda sníží cenová hladina z P1 na P2, tak si teď těch rohlíků za 10 korun můžu koupit 20. Ale my jsme si říkali, že chci u sebe pouze takový množství peněz, abych si pořád mohl kupovat těch 10 rohlíků. Jo? To je prostě předpoklad toho efektu bohatství. Takže mi stačí na těch 10 rohlíků už jenom, jo? Už v podstatě jenom 5 korun. Jo? No a to znamená, ale já vydělám mám pořád 10, takže ten přebytek, to znamená těch zbylých 5 korun, jo? V podstatě vemu, půjdu do krámu a utratím je. Jo? Za jídlo třeba. No a tím právě roste spotřeba, jo, roste mi C, takže ten produkt se zvýší. Takže pokles cenové hladiny vyvolá
růst produktu. Jo, a opět jsme si ukázali, pokud cenové hladiny růst produktu znamená, že tedy AD je skutečně klesající. Jo? Tak, a teď se podíváme na ten třetí efekt, to je takzvaný zahraniční efekt. Ano, zahraniční efekt. Tak, co pozadě zahraniční efekt znamená? Zase si nakreslíme tu naší AD. Opět reálný produkt tady na té ose. A tady cenová hladina P. Zkusím to trochu rovně. Ano, cenová hladina P. A zase si nakreslíme AD. Tak. A zase nějakou výchozí situaci. Ano, P1 tady Y1. Zase Y1 se skládá z C plus I plus G plus MX. Jo? Tak, opět dojde k poklesu cenové hladiny. Otázka je, co to jakoby udělá, když předpokládáme ten zahraniční efekt. V podstatě jde o to, že budeme předpokládat tedy zase dvě země, třeba Českou republiku a Německo. Tak. Jo, a budeme předpokládat třeba, řekněme, sušenky. Tady vyrábím sušenky. Jo, já je vyrábím. Za určitou cenu. Teď ale ta cena klesne, to znamená, ty sušenky jsou najednou levnější. Jo, takže já ty sušenky můžu vzít a vlastně dovést je tadyhle do Německa. Jo, dejme tomu, že předtím, když ta cena byla P1, řekněme 10 korun za sušenku, tak jsem do Německa vozil, řeknu, 10 kusů. Cena se, když se teď sníží, tak to vlastně znamená, že ty sušenky jsou levnější. Jo, to znamená, pokud stály původně třeba 10 korun, tak teď to je už jenom třeba 5 korun. Jo, a pokud jsou levnější, tak já je dovezu do Německa, ale dovezu jich i dovezu jich tam víc, že jo, protože ty Němci, jo, si řeknou, hele, ty sušenky teď už jsou jenom za 5 korun, jo, tak je začnou hodně nakupovat, že jo, jo, začnou je prostě skupovat, jo, protože to bude jakoby dělat dobře, že jo, protože jsou ty sušenky levný. Tak je začnou víc nakupovat a tím pádem já začnu víc těch sušenek vlastně dovážet do Německa, jo. Jinak řečeno, roste mi export, jo. Roste export. Jo, protože ty sušenky jsou levnější, tak je prostě můžu dovést do Německa. Jo? Protože Němci se chovají jako klasický lidi, jo? Když je něco levnýho, tak toho nakupují víc a víc. Jo? A protože ty sušenky tadyhle zlevnily, tak jich vlastně dovezu víc do Německa, protože Němci je víc kupujou. Jo? Tak jich tam budu prostě vozit hafo. Jo? Velký množství. Tak, ale druhý efekt je to, že tadyhle Německu někdo může taky vyrábět sušenky. Ale jméno tomu, že ten někdo je vlastně dovážel sem, jo, za nějaký peníze. Jenže ty moje sušenky tady v České republice jsou teď levnější. A co budou ty Češi kupovat? Ty levnější české sušenky, anebo ty dražší z toho Německa? Protože ty sušenky z toho Německa, ty mají cenu pořád stejnou. Jo, a pochopitelně Češi budou kupovat ty moje levnější, že jo? Jo, takže tím pádem z toho Německa se k nám bude dovážet těch sušenek míň, jo, bude Češi nebudou tolik kupovat. A to znamená, že vlastně klesá import. Jo? Klesá import. Jo? A jak jsme si říkali vlastně, tak my známe takzvané NX, to znamená čistý export, ten se počítá jako export minus import. No a když mi tady export roste, tak jak jsme říkali, ty sušenky jsou teď levnější, tak je Němci víc kupujou, tak jim je taky víc dovážím. Import naopak klesá, protože ten výrobce se dovážel sem, tak mi teď nemůže tolik konkurovat, že ty moje sušenky jsou levnější a oni má pořád drahý, jo? Tak ty moje se prodávají víc, jo? Takže jich sem dováží míň, jo? Ten Němec. Teď klesá import. Co to teda znamená? No celkově je, že teda NX, to znamená čistý export, vlastně poroste. Jo? Protože export roste a import klesá, takže celkově NX musí vzrůst. Jo? A zase, jak jsme si říkali, NX je vlastně součástí tady toho produktu,
výdaje tedy C plus I plus G plus NX, a teď, když klesla cenová hladina, tak to NX mi vzrostlo. Jo? Takže to vlastně znamená, že Y vzroste, protože mě vzroste ta jedna položka, jo? To NX. A opět na Y2, jo? Takže nižší cenová hladina znamená vyšší produkt. Jo? A tím pádem zase, aby tohle mohlo platit, že, jo, že nižší cenová hladina znamená vyšší produkt, tak AD skutečně musí být klesající, jo? Aby to vlastně tuhle, ten vztah vyjadřovalo. Klesá cenová hladina, zvyšuje se produkt. Jo? Takže zase AD je klesající. Takže tohle jsou vlastně tři důvody, které vlastně vysvětlují, proč je tedy AD klesající. Ano? Takže efekt úrokové míry, potom efekt bohatství a potom tady ten náš zahraniční efekt